3 kilometry. A to je rozhodně zajímavá kombinace. 800 a 3000 metrů ve finále, tu trojku vyhrál, uvidíme, kam se dopracuje tenhle ten srbský čahoun tady, na půlce. George Mills z Velké Británie, minuta 49.06. V tomto roce Simone Barontini, vedoucí muž evropských tabulek, na toho se díváme v této chvíli, je v dráze číslo 4, tady je Mills. Ve třetí dráze také vysoko v tabulkách, na třetím místě Evropy. Bibič, to je tenhle muž, už má zlato za trojku, a Eduardo Romero. A já pokračuji dál, je tam druhý Ital Andrea Romani, druhý v letošních evropských tabulkách, minuta 49.02, o 4 setinky před Millsem. V šesté dráze Markim Lonsdale z Velké Británie, minuta 49.07. Tam jsou závodníci na druhém až čtvrtém místě evropských tabulek v 5 setinách. Jsou to Romani, Mills a Lonsdale, Etal a dva Britové. Pak je tam Elliot Crestan, Belgičan, kterého jsme viděli v tom detailu, a Ir Kevin McGrath. Belgičan má zaběhnutou minutu 49.74, McGrath minutu 49.77. Tak a George Mills se ujal vedení, na druhém místě Kevin McGrath z Irska. Závodní běží s drobnějším krokem, vidíte, že moc nezvedá kolena. V tom hotelu vzadu, v té budově, která je u stadionu, měla bydlet naše, nebo bydlí naše výprava a také Němci, a tam mělo dojít k tomu momentu pokažených žloutků našich německých závodníků. 42,5 byly na třístovce. Takže žádný velikánský kalup to není. Zvonec do druhého kola se ozývá. 54.81 byl mezičas, čili to je rozběhnuto stěží pod minutu 50. Stále Mills a McGrath. Dost zoufalé, tam Simone Barontini na třetím místě stíhá to tempo, ale Ital patrně, i když vede evropské tabulky, na nějaké dramatické zrychlení nemá. A naopak Kevin McGrath stále tlačí na George Millse a tahle ta dvojice už si udělala velmi významný náskok, nějakých 7-8 metrů. Teď tam nastupuje přeci jenom, ale to může být ten druhý Ital Andrea Romani. McGrath se otáčí a s tím cupitavým krůčkem pokračuje za Britem Millsem a Italové se dostanou na medaily. McGrath to odnese, nebude mít ceníkov, takže vyhrál George Mills. Druhé, třetí místo pro Itálii, Romani Barontini, borec z Hargetu. George Mills vítězí v běhu na 800 metrů, druhé a třetí místo patří italským reprezentantům, Andreu Romanimu a Simone Barontinimu. Kevin McGrath zapomněl, a podívejte se, jak se otáčí na soupeře, zapomněl, že to je síla, kterou dává okamžitě soupeřům. Hele, už nemůžu, dívám se, kde jste. No a nakonec to ti Italové samozřejmě krásně zvládli a je to druhé, třetí místo pro ně. Na pátém místě druhý z Britů, Markim Lonsdale. Takže Britové první pátí, Mills, Romani, Barontini, McGrath uhájil čtvrté místo, minuta 48.82. Romani druhý, Barontini třetí, minuta 49.58. Takže druhé kolo bylo v provedení tohoto muže rychlejší než kolo první. O vteřinu.